vysvětlit. Aquapark Dolný Kubín. Zadarmo. Party do toho. Dětka bomba. Ty jsi jak mažoretka. To si koupila jiné na internetu, ne ty kalhoty. Ty jsou čiva. Jo, tak čiva. Já myslela, že jsi se čiva. Jej. Ne, ne. Bude si to práce jde. Ne. Vůli půl minuty nesnímku na tom na kameře chudák dítě. Jo, jo. Ale je mami. Ale za hudbí. Tak za hudbí.